Krásný den, milí diváci. My se dnes budeme povídat o živé vodě s Christianem. Dobrý den. Dobrý den. Buď u nás vítán. A Jaroslavou, která nám bude i překládat. Ahoj, Jary. Ahoj. Naše diváci tě už znají a těší se určitě na to zajímavé téma. Živá voda. Co si vlastně pod tím máme představit? Living water, what we can imagine. Yes, living water is water with a lot of energy. And this is what everybody needs. Tak je to voda plná energie a každý člověk to potřebuje, tu energii. Samozřejmě, že to musí být někdo, kdo tu vodu ožije. Buď je to přístroj nebo člověk. A tady to v podstatě asi bude přístroj. So we can imagine that some machine will make the water alive, you know. So what you can say about that? Yes, this is a machine and it uses electrolysis and it charges the water and gives the water more energy. Like in nature, it's also the stones are charged by the sun and they give the energy to the water. Takže je to přístroj, který oživí energii, vlastně tu vodu, pomocí elektrolýzy, jako když oživuje třeba vodu, třeba sluníčko a další vlivy, akorát, že tady to rovnou oživuje ten přístroj. V podstatě teda je to přístroj, který vyrábí živou vodu. A víme už, na jaké bázi funguje? So it's the machine. And what is the main general type of the production of this machine? What is the property of this machine? Yes, the system is called electrolysis. So the water flows through the machine and is divided in two parts. Mm-hmm. Takže je to pomocí elektrolýzy a rozděluje tu vodu na dvě části. Mm-hmm. To znamená kation ty anion ty, čili zásaditou a kyselou. So explain please which two parts yes. the machine divided. Mm-hmm. On the top comes out the alkaline water, mm-hmm. and on the bottom comes out the acidic water. So with one machine you can produce five types of water. Takže mašina produkuje pět typů vody, ano. A rozděluje to na zásaditou a kyselou vodu. A jestli jsem správně rozuměla, že ona to oddělí. Rozuměla jsem tomu správně, že ten přístroj je schopný oddělit vodu zásaditý od kyselý? So is it true that the machine will divide the water in two parts, alkaline and the acidic water? Yes. In the machine we have eight platinum coated plates. Mm-hmm. And they are electrically charged, mm-hmm. and so there is the division divided in two parts. To znamená, že tam je osm platinových destiček, mm-hmm. a pomocí elektrolýzy to rozděluje. A my si teda můžeme volit, jaký stupeň kvality, čili kyselosti nebo zásaditosti chceme? We can for example choose which water we want. Yes, you press the button and on the top comes out the drinking water and on the bottom, for example, comes out the beauty water for skincare and for other things. Takže my to zmáčkneme vlastně a nahoře nám teče voda, kterou potřebujeme pro pití, kterou si zrovna vyměříme, kterou chceme pít, a dole nám teče užitková voda, například na pleť, na čištění, třeba domácnosti a tak dále, takže ta voda je využitelná ve velké míře ve všech směrech v domácnosti. Čili co všechno ten přístroj umí? Do jaký škály zásaditosti dokáže nastavit tu vodu nebo přetransformovat, nebo jaký oživí tu vodu? Try to explain, for example, what everything this water can do. Yes, so we have the button, let's say 8.5, 9.0, 9.5. So this is alkaline water, mm-hmm. and you drink alkaline water to bring the body more alkaline. Mm-hmm. Takže my si můžeme vlastně nastavit různé typy pH, 8,0, 8,5, 9, 9,5 a vlastně zvýšit si vlastně zásaditost těla. Takže to si všechno můžeme sami regulovat. Mm-hmm. Podle toho, jestli to chceme na pití, nebo na umývání nádobí, nebo na pleť, na cokoliv. Přesně. Takže to je vlastně geniální. Teď otázka,
Když se to teda můžu regulovat, tak otázka je, jak poznám, jak moc zásaditou vodu můžu pít, kdo to ohodnotí? How people recognize which type of water can drink? Let's start with 8.5, yeah, to get introduced to the water. Then after 2 weeks, they increase to 9.0, and then they increase to 9.5. Takže obecně se začíná na 8 pH, pak se za 14 dní zvýší na 9 a pak zase za 14 dní se zvýší na 9,5. A je k tomu teda nějaká informace, třeba nemocní lidi pijou jiný pH nebo jinou škálu pH než zdraví lidi? Is there any differences between ill people and healthy people? What can they drink? Yes, everybody starts with 8.5 because the water detoxifies the body and that the detox reaction is not too strong, they start low. And then after they have no reaction anymore, they increase. Takže máme pro všechny většinou obecná ustanovení, že se prostě začíná na 8 pH, protože se to začne to tělo detoxikovat jako u každého a je to obecně dané, že prostě se začíná na nižším pH a zvyšuje se. Mm-hmm. Já bych se ještě chtěla zeptat, ten přístroj by byl nalezen jedným Japoncem v Japonsku. Měl vynálezce přesně tenhle záměr, že vlastně vynaleze přístroj pro lidi, aby jim pomohl se detoxikovat, léčit a vlastně pít do budoucna zdravou vodu? So what is the story of this machine? Who developed it and so on? Yeah, that is a very interesting question. There were researchers going out into the country and they found good spring water, good springs like healing water, you know, like Lourdes or Tlacote, Mexico or other places. And they researched what this special water does do. Takže vlastně, co já vím, tak vlastně japonská vláda zaukolovala po válce, aby vlastně odprostili vlastně radiaci ve vodě. A zaukolovala vědce a lékaře, aby vlastně to vynalezli. Takže oni dělali různé výzkumy a zjišťovali, co vlastně je dobrý a co není dobrý mezi různýma oblastma ve světě. A podle toho vlastně to vynalezli. Jo. Takže to je patentovaná, vlastně certifikovaná záležitost, která se dává do nemocnic, vlastně do domácností. A v podstatě je to velice jakoby vědecká záležitost. No. Znamená to, že přístroj umí víc než jenom neutralizovat vodu, čili vytvářet zásaditou vodu? Umí ten přístroj víc? This machine is not only to make alkaline water. No, it makes also acidic water. Mm-hmm. And the strongest acidic water is 2.5. Mm-hmm. And this is used for disinfection. Then we have beauty water, so-called beauty water, good for skincare, and it's slightly acidic. Then we have neutral water, and then we have the alkaline water. Takže tam máme vlastně i silně vlastně čistící vodu, která je 2,5 pH a vlastně ta dezinfikuje i prostředí, dezinfikuje od virů, vlastně v podstatě i od koronaviru a tak dále, takže je využitelná vlastně ve všech směrech. Potom vlastně o malinko vyšší pH je beauty voda, která vlastně krásně vyhladí vrásky, pleť a využívá se vlastně i v kosmetice. Jo, takže si můžeme doma natočit vlastně vodu, která by byla jinak velice drahá v obchodě a my si můžeme každý den doma natočit. Čili přístroj umí nejenom zvednout nebo snížit pH vody, ale vlastně i detoxikovat tu vodu. I od nějakých těžkých kovů? Je to taky možný? Is it possible to detoxify body or the water from heavy metals? Oh yes, because we have electronegative charged water. The water is electronegative charged, and this electronegative charge will pick up the toxins and flush it out from the body. Takže vlastně ta voda je negativně nabitá, takže vlastně stahuje z těla tyhle ty těžké kovy, vlastně toxiny a tak dále. A hlavně jde o to, že ta voda
v podstatě jakoby magneticky vlastně nabírá na sebe tyhle ty nečistoty, které normálně z těla nejdou ven. A ty pak vylučujeme asi. I always say a river who is flowing is not dirty. A lake that is still is always dirty. To znamená, že Kristián tady říká, vlastně ukazuje to na příkladu toho, že když to proudí, když se pije tahle ta voda, tak vlastně je to jako řeka, která protýká, kdežto v rybníku prostě je voda stojatá a špinavá. No. So we need to drink a lot of water to keep our body clean. Takže je to moc důležité pít hodně téhle vody. A hlavně jde o to, že ta voda je jakoby úplně jiná než normální voda. Jo? Vůbec se to nedá srovnat s jinými typy a druhy vod. Prostě tahle ta je speciální, jedinečná na celém světě. Many people complain when they drink too much water, they have to go to the toilet. But this is actually good because we detoxify the body anytime when we go to the toilet. Jo, takže mnoho lidí si stěžuje, že chodí hodně na záchod po pití vodě, ale prostě to je důležité, aby jsme detoxifikovali tělo. Takže otázka zní, v čem je ten přístroj jiný, lepší než ty ostatní, jak jsi sama řekla? So please show us which are the where are the differences beside the other type of water. Yes. So we will show four differences of the water, of the ionized water, and we will show it also with measurements here, so everybody can see and follow what it does. Takže tady ukážeme měření vlastně a příklady, jak to funguje. Paráda, tak to se těším. So the first property is the antioxidative property. Já to ukážu na kameru. Takže důležité bohatství této vody je vlastně oxidační, antioxidační proces, kdy snižujeme množství oxidantů vlastně v té vodě. Yes. Oxidation or antioxidation is measured with ORP. Je to měřeno pomocí ORP. On the right side we see a plus, on the left side we see a minus. Regulace vlastně kyselosti nebo zásrtilosti vody. So the plus means the water is oxidizing. It takes energy from the body. Takže plus znamená, že vlastně bere energii z těla. To jsou plusové oxidanty. Ano. And the left side shows that the water is antioxidative. A nalevo je minus a tam vlastně nám to dává energii. To je antioxidační proces. For example, we have vitamin C, it's a very famous antioxidant. Takže například vitamin C je známý antioxidant. We have green tea, it's also a very famous antioxidant. Pak zelený čaj, to je taky známý antioxidant. We have cod liver oil, it's even stronger antioxidant, it's minus 200. Potom máme rybí olej, ten má například 200. Minus 200 milivoltů. And we have the ionized water, it's minus 300 up to minus 850. No a potom je to vlastně tahle ta ionizovaná voda a ta má minus 400 až minus 850. A to se bavíme o té vodě, právě o té vodě, vaší vodě, z toho přístroje. Ano. Já vidím, že tady máte věci na ukázku, tak pustíme se do ukázky. Can we show? Yes. We put some water in these glasses here. Here we have the tape water from here, from Praha. Takže tady máme vodu z Prahy, kohoutkovou. Takovou tu, kterou běžně pijeme teda, ano. So here we have two types of water. Here we have tape water from Praha here. And here we have ionized water. Takže tu máme dva typy vody. Jeden je pražská, kohoutková a druhá je vlastně ionizovaná voda. And this is the instrument. This measures the water. Yeah. Here we can measure the tape water, and here we can see the kangen water. Takže ty dvě vody teď změříme speciálním přístrojem. This in here and turn on. Teď teda měříme tu kohoutkovou vodu z Prahy. Yes, this is the tap water and it's positive, yeah, 218. Takže tam máme plus milivolty. To znamená, že to bere energii z těla. Čili je kyselá.
Ne, tady se měří živost té vody. Je živost, aha. Tady je další záležitost a teď měříme přímo živost vody. To znamená, jak jsou nabitý, vlastně, jak je nabitá ta voda. To znamená, tady je plusově nabitá ta kohoutková a ta bere energii. A pak změříme tu druhou, tu speciální, tu ionizovanou. A ta bude vlastně negativně nabitá, to znamená, že dává energii do těla. Mm-hmm. Dobře. So now we go to the other side. To bude, teď uvidíte na vlastní oči, že to začne klesat. A to znamená, když je to minus, tak vlastně... minus 7790. Takže to je velice jakoby oživující voda, v podstatě živá voda, která oživuje tělo, dává energii a tak dále. To je teda obrovský rozdíl. Yes, this gives a lot of energy to people. And sometimes people say they don't want to drink water because it takes energy. But this water gives energy to the body. Hodně se setkáváme s tím, že lidi vlastně řeknou, já ale nechci pít vodu, že jo? Protože prostě jim to nechutná, je to takový jako prostě divný, spadne jim to jako kamen do vody, do žaludku, ale tady ta voda opravdu, to se napijete a nabíjí to energii a chutná výborně. A je lehká, já jsem ji ochutnala vlastně už před natáčením. A připadala mi lehká a taková jemná, prostě jako když pohladí ty orgány. Yeah, it's very light water to drink and it's very positive. Yes, people say they can drink it easier, more easier, and therefore they drink more. They don't need to force them to drink water. Takže už se lidi nemusí nutit do toho pití, už je to baví prostě pít tu vodu, protože je to lehonký. A je to jako kdybyste se tím jako najedli. Že to dělá dobře prostě ta voda. So the good thing is you have your spring in the house, in the kitchen. Takže vlastně tady máme přímo živou vodu, která oživuje přímo doma. Protože normálně, když třeba si někdo chce vzít nějakou živou vodu, přivést třeba z Lourdes, nějakou svatou vodu a tak dále, tak to vlastně ani nedoveze, protože ten oxidační proces začíná velice rychle. Já jsem to i sama měřila. Po 3 hodinách to klesne o polovičku ta živost, takže si ani vodu z Lourdes domů nedovezou. Hodně lidí vlastně chodí do studánek, berou si to vlastně, chutná jim to všechno, ale druhý den už to mají zkažený. A ty máš i doma ten přístroj, takže se to měříš a zjišťuješ, no. Jak moc. A další otázka, jak dlouho ta voda vydrží živá? How long will it take to be alive? The water? You should drink this water fresh, because the more fresh the water is, the more electrons you have, because it reacts very well with oxidation. Takže tady je právě důležitý to, aby vlastně si to doma natočili čerství. Teď jde o tu živost, protože všechno, když někde utrhnete ovoce, když prostě si to natočíte, tak to prostě po čase hned začne ztrácet, takže je důležitý to pít živý hned. Jo? Takže když řeknu, jsem to měřila po těch 3 hodinách po 50%, tak prostě maximálně ten den bych to doma držela a natáčela si to opravdu čerství, aby to lidi měli čerství. You can't buy this water in the supermarket because when it's stored longer, then it gets positive again. So therefore you have to make it fresh at home in your kitchen. Takže se to fakt nedá jako skladovat někde, je to důležité to pít prostě čerství. You can buy alkaline water in the supermarket, but not this electronegative charged water because it reacts very fast. Dá se v obchodě vlastně koupit zásaditá voda, ale ne živá. It's the same with fruits, like when you buy fruits, and when they are transported and they come to you and you eat them, they're already old. But when you eat fresh from the garden, then they have more energy. Takže vlastně, když si koupíte ovoce, které procestovalo půl kontinentu, tak to nemá žádnou energii. To ovoce se dá taky vlastně měřit tímhletím přístrojem, takže to měříme. Třeba Kristian si doma pěstuje rajčata. Takže mi to krásně ukáže vlastně na tom příkladu, že jak to rajče živí a vlastně po čase to taky už nemá energii. Takže vlastně lidi jedí mrtvý ovoce. Ale vím, že se to dá, vlastně takhle děláme to, že si ty ovoce, zeleninu namočíme do toho a ono se oživí. Normálně se oživí. Try to explain how you making the vegetables and fruit at home with this water. This is very interesting. You can use this water, this negative charged water, to fresh up your fruits and vegetables. You soak them for half an hour into the water.
it takes off pesticides because the alkaline water solves fat, we will show later, and the electrons go through the skin into the fruit and the fruit tastes totally different. People love it. Takže namočíme to třeba na půl hodiny. To vlastně těma negativně nabitýma jontama vlastně se i to vlastně oživí skrz tu kůži toho ovoce nebo z tu slupku teda. To proniká hluboko, protože tahle ta voda to dokáže. To potom ukážeme, jak to dokáže ta voda. A zároveň to vlastně vyčistíme od všech pesticidů a dalších věcí, které v tom ovoci zelenině je přítomno v dnešní době hodně teda. Takže to je úplně zázračně. Přeměníme to ovoce si na čistý a živý ovoce. A jestli jsem správně rozuměla, on řekl, že to musíme jako namočit do té vody na nějakou dobu. Jako omytí nestačí. Ne, tak na půl hodinky. For example, I like salad, yeah? And I put the salad into the water overnight. And the salad, when you take it out next day, it's like you pick it from the garden. Takže když si vlastně vložíte unavený salát přes noc, tak ho ráno vytáhnete a je krásně prostě oživený, jako když ho čerstvý utrhnete. Tak to si dokážu představit, že já se do té vody taky naložím, když budu přijít večer unavená z práce a že tam za pár hodin budu zase úplně jak... So Alžběta making jokes that she will lay into the water and will be fresh. Yes, people do this. They make baths for the feet to detoxify the body, to take out the toxins and to give more energy. Takže opravdu je to tak, že si lidi namočí nohy. Já bych se v ní určitě koupala, ale pořádně bych si musela odtočit. A můžeš, no. And you can put also Kangen water into your bath and you feel more fresh afterwards. Ano, když to může skřísit celá, proč by to neskřísilo i Alžbětu? Určitě, vlastně kůže je největší orgán, který přijímá a vylučuje vlastně toxíny a tak dále, takže to je dobrý nápad. Jo, on ty nabíjí, že to člověk zná z různých lázní. There is even one water we can spray on the skin. It's very nice. I'll show you. Yeah, you can spray like this. It's very nice. Normálně si doma i sprejujeme obličej a opravdu po chvilce, když si to sprejuju, tak krásně se mi pleť vypne z růžový a jsem úplně vyhlazena. A to si všechno vyrobíte v tom přístroji. Jak teda od umývání ovoce až po pleťovou vodu? Takže vlastně můžete to i místo nějakého krému si nastříkat na celé tělo a máte lepší. Že vlastně ta pokožka pak nebude tak suchá, protože to je zásaditý. Máme tady ještě druhý pokus, jste říkali. Já se na to zvědavá. We have other measurements. Yes. The second one is the change of pH. Ano. Here we see the pH scale. Takže tady máme pH vlastně škálu. On kyselost a zásaditost, ano. Yes, on the right side we have the alkaline range. Takže na jedné straně máme zásaditý. On the left side we have the acidic range. A na druhé straně máme vlastně kyselý prostředí. And the pH scale goes from 0 to 14. A vlastně ta tabulka jde od 0 do 14. 7 is neutral. It's not acidic, it's not alkaline. Sedmička je střed. And the pH scale goes in 10 steps. From 7 to 6 it's 10 times more acidic. Takže máme tam 10 vlastně schodů, 10krát vlastně třeba více kyselí. From 7 to 5 it's 100 times more acidic. Od 7 do 5 je to kolik? 100 times more acidic. 100krát víc vlastně za kyselí. And from 7 to 4 it's 1000 times more acidic. Takže od 7 do 4 pH je to 1000krát kyselější prostředí. I say this for this reason because the mineral water with gas has a pH of 4. This means you drink 1000 times more acidic than neutral. Takže chce vlastně tady Kristian zdůraznit to, jak obrovský je rozdíl, když pijeme třeba tu perlivou vodu, která je prostě 1000krát kyselější než ten střed, ta sedmička. The good news is it's also on the other side the same. From 7 to 8 it's 10 times more alkaline. Takže vlastně od sedmičky vejš je to už zase 10krát a od ten jeden schod je to 10krát vlastně zásaditější, což je dobrá zpráva. From 7 to 9 it's 100 times more alkaline.
Od sedmičky do devítky je to 100x zásaditější. And from 7 to 10 it's 1000 times more alkaline. A od sedmičky do desítky je to 1000x zásaditější. Yes, and here we can show the measurements. A ukážeme měření. I put the drop in here. Co to je? Co to tam dává? What do you to show the color? Now we put these drops in here. This is pH liquid. Vlastně tady máme takovou tekutinu, která nám ukazuje pH ve vodě. To je speciální tekutina, která to pH znázorní a to je normální, kdy vlastně to pH je znázornění podle barev. Mm-hmm. Takže tady máme dva typy pH. You can say which water is this? Yes, this is the tape water here. Tohle from here from Praha. Pražská, kohoutková and this pražská. Green shows it's neutral, yeah? A to znamená, sedmička je zelená, neutral. Tak je neutrální. Mě těší. Yeah. No. And here we see the other water, the alkaline water. A další voda je vlastně zásaditá a to je fialová. This is 10.5. A ta vypadá 10.5 purple, yeah. pH. To by bylo zajímavé tam právě nalit i tu minerálku, kdyby jsme tady měli, bohužel nemáme. It should be very interesting to fill it with mineral water. Here we have mineral water with gas. Mm-hmm. Tak a tady máme vlastně minerálku. Tak jsme si přece jenom dali práci a sehnali jsme tady ve studiu pedlivou minerálku. Let's see how it works out. Aha, to by mě zajímalo teda osobně. Takže to je... Opravdu kyselý. Tak já to radši ukážu na kameru. So this is a yellow to je zrovna naše oblíbená minerální voda. Pedlivá je. Teda už oblíbená with nebude. Gas. Yes, with gas. Mineral water without gas is alkaline. Because of the minerals. Takže... And mineral water with gas is acidic because the gas is CO2. Jo, chápu. Takže čím víc je pedlivá, tím je kyselější. When you shake the mineral water, put out the gas, then no. It's better, then you can drink. Jo, chápu. Teď tady máme teda třetí pokus. Mm-hmm. We have the third one. Yes, the third property of the ionized water. This is very interesting. The tape water has molecules, 15 to 20 molecules, they stick together. Mm-hmm. Takže vlastně další bohatství této ionizované vody spočívá v tom, že jsou tam rozdíly v molekulárním složení a normální kohoutková voda má 15 až 20 molekul spojených dohromady, to znamená, že dělá velký zhluky. Normally people say this water is hard to drink. It's hard drinking water. You can't barely jakože že se jim špatně poliká a vlastně jako tím pádem jde blbě do krku. Že prostě je tvrdá. Prostě mají velký molekuly, že se blbě poliká, jo. And it's not only hard to drink, it's also bad for the body because the body can't really absorb the water. Vlastně it doesn't go into the cell. Nejde už jenom ani o tu chuť. Jde tam o to, že vlastně když jsou ty velké molekuly, ty velké zhluky, tak vlastně vůbec to nejde do buněk, tak se tam ani nedostane ta voda. Takže vůbec ani v podstatě nehydratuje to tělo. Hydratuje to tělo jenom z jedné třetiny. Kdežto ta druhá, ta ionizovaná voda, hydratuje vlastně tělo ze dvou třetin, takže proniká hluboko do tkání, protože vlastně má málo spojených těch molekul, v podstatě prostě je jemňoučká ta voda, jo? Takže jde hluboko do tkání, hluboko do buněk, tím pádem odnese ty toxiny hluboko z tkání. A zároveň donese vitamíny, kdo jí vlastně různý, vlastně dobře se stravuje, tak v podstatě ta voda to tam donese. No to tam vlastně na sebe váže. No, jinak vlastně lidi utratí hodně za vlastně vitamíny, různé prostě dražší bioprodukty a v podstatě ani se jim to do těch buněk nedonese. Protože nemá jak se to tam dopravit. Tahle ta voda to tam dopraví. Takže proto to je opravdu jako obrovsky cenná tekutina, která vlastně oživí tělo, uzdraví tělo v podstatě od i smrtelných chorob. Let's say you drink 1 liter of this water, you can only absorb 1/3 of 1 liter. The rest is flushed out. Takže vlastně tu normální kohoutkovou vodu, když vypijeme, tak ona se nedostane do buněk, takže to vlastně vyjde ven z nás, aniž by to něco udělalo.
The ionized water is very fine water. Ta ionizovaná voda je vlastně voda velice jemná. Ano. It has 5 to 6 molecules. Jak jsem říkala, tak má jenom třeba od 5 to 6 spojených molekul. Mm-hmm. It's also called restructured water. Říká se jí vlastně restrukturalizovaná. Or hexagonal water. Nebo hexagonální. Imoto, for example, did a lot of work with pictures to show this nice hexagonal forms. Mm-hmm. To vlastně už zmiňuje vlastně Japonec, vědec japonský Masaru Emoto vlastně, a ta vlastně tato voda tam vlastně v těch jeho snímkách figuruje. And this property leads that it goes better into the cell, it hydrates the body better and it takes better out the toxins of the body. Mm-hmm, takže to jsem říkala už, že lépe detoxikuje vlastně tělo a lépe vlastně dodává vitamíny do těla. And we can show this now in the test. Takže a teď to můžeme vidět i rovnou na testu, aby lidé viděli na vlastní oči. I have green tea here. Máme zelený čaj. Mm-hmm. And we all know with cold water we can't make tea. Takže normálně se v kohoutkové vodě studený nedá ten čaj udělat. Tady vidíte, že to nefunguje. A little, but not really. Malinka to se to vymáčí, ale nic moc. I go over to this ionized water. A tady jdeme na ionizovanou vodu. Difference immediately. A takhle to vlastně proniká do těch, do toho. Yeah. Jo. And let's say this tea here are the cells. The tea is the cell. Vlastně buňky, teda jako molekuly toho čaje. And the yellow stuff here are the toxins. A jakoby teď ten vlastně to žlutý jsou jako toxiny. So we can say the water takes out the toxins from the body. Takže vidíme, že vlastně ty toxiny se odebírají do té vody z těla a teď se tou vodou vyloučí i pryč. This is why I said anytime when you go to the toilet, you're happy because you flush out your toxins. Takže to vyndáme ven jako prostě na toaletě, to jde pryč. And from this water, from this ionized water, you can absorb 2/3 from 1 liter, not only 1/3. Takže vlastně tady se absorbuje do těla potom vlastně ty 2/3 té vody, ne 1/3 jako normální kohoutkový vody do toho těla přímo. Takže to tělo se opravdu tím krásně hydratuje. Dr. Batman Gilic says we have 3 oceans in the body. Takže vlastně jeden lékař o tom propracoval studii, že máme i v těle vlastně 3 typy oceánů, jo. 60% is in the cell. Takže 60% je v buňkách. And we have 80 billion cells in the body. Máme tam vlastně 80 bilionů těch buněk. 30% is around the cell. Extracellular. Další oceán je vlastně extracelulární, extra jako mimo buňky. To je 30. And the rest is the blood. 30. A zbytek, další, ten třetí oceán je teprve krev. Many people who drink normal water are chronically dehydrated. Mm-hmm. Takže mnoho lidí vlastně jsou chronicky dehydrovaní, které pijou. Because the water doesn't go into the cell. Že voda nejde do buněk. Every cell has fine pipes, like pipes. It's called aquaporin. And the normal water is too big, it doesn't go into it. Mm-hmm. Takže normální voda je opravdu jakoby veliká na to, aby pronikla do hlouby té buňky. You drink the water and you go to the toilet and it's out. Mm-hmm. Takže vypijete normální kohoutkovou nebo prostě jakoukoliv jinou vodu, tak prostě to jde z těla pryč. If you drink this ionized water, it goes into the cell and it takes out the toxins and flushes the cell. Takže to už jsem říkala vlastně, takže tahle ta voda ionizovaná jde přímo do buněk, odnese toxiny z buněk a zároveň donese vlastně výživu. So you have a good hydration for all our 80 billion cells. Mm-hmm. Takže to je výborná hydratace pro 80 bilionů buněk. Takže teď si ukážeme čtvrtý příklad nebo čtvrtou zkoušku. We will show the fourth example. Mm-hmm. Yes, and this is the fat-solving property mm-hmm. of the alkaline water. Tak a tady máme čtvrtou zkoušku, jak vlastně se rozpouští tuky.
Takže vlastně po této vodě se i vlastně rozpouštějí tuky v těle, takže se krásně i hubne potom. A tady to uvidíme, nás zajímá, tak a to tady, si to podívat. A tady to uvidíme na vlastní oči, jak to funguje. Try to make a measurement. Yes. We show this now, this property. I take some sesame oil and put it into the glass. Sezamový olej dáme do skleničky. And now we take some tap water. Mm-hmm. And we all know the fat in the water is swimming. Pražská kohoutková voda. It doesn't solve. A tam ten olej vlastně nahoře plave. Nic se neděje, to je normální. And here we have very alkaline water, 11.5. Mm-hmm. A tady máme velice zásaditou 9,5 pH vodu. Taky z toho přístroje vytvořeno. A tohle je z přístroje. And let's see what happens here. A tady uvidíme, jak vlastně se ten tuk celý rozpustí. You see we have an emulsion. Máme emulzi. Solves fat. So this means with this water you can clean in the kitchen without chemicals. Takže když vlastně i tu vodu nastříkáte i na nábytek do kuchyně, na sporák, tak se krásně odmaští vlastně ty povrchy. And with this water you can clean fruits and vegetables because pesticides are put on fruits and vegetables on fat solved basis that the rain doesn't wash off immediately. No, takže když máte navoskovaný krásný jabka z obchodu, vlastně tak to krásně smejete s touhletou vodou. A to se už nedá pít? To už není k pití? No, když si tam dáš sezamový olej, tak tohleto s tímhle to se dá pít dobře. It's not possible to drink. You can also drink it. Yeah, you can drink it. Every water that is made by this machine is also possible. Já se totiž tam, kdybych chtěla rychle zhubnout, že si můžu nastavit i 10 jednotek té zásaditý vody. Jo, takže 9,5 pH. Můžeš mu to přeložit. If you want to make lose weight immediately, you can drink for example 9.5 or 10. Yes, you drink ionized water and the body cleans itself and the fat can go away. Takže vlastně tukové zásoby vlastně taky se rozpouštějí, protože to jsou v podstatě i toxíny. Mm-hmm. Jo? We have to understand why, because in the fat there are storage for toxins, because there it is no harm for the body. Mm-hmm. Takže tam to není žádná úplně velká výhoda, výhra pro tělo, protože v tom tuku právě v těch podkožních zásobách se vlastně skladují vlastně toxíny. And if we bring the body more alkaline, it can flush out the other stuff. A vlastně když to tělo udržujeme a vlastně zvyšujeme tu zásaditost, tak vlastně tyhle toxíny jdou pryč. Ty tuky se rozpouští. Já jenom si tak jako dělám stranu, že čím vlastně vyšší zásaditost vody, tak tím rychleji se hubne, tak to budeme teď pít po litrech, teda mluvím za sebe, ty ne. Já už to mám za sebou. Přelož mu tak, má taky trochu radost. Takže if we drink more and more, Alžběta would like to make weight lose. Yes, and we make a video in half a year and then we see the difference. Za půl roku uvidíme. Prosím vás, proč je to tak bílý teďkom? Why it is white? It means because it's emulsion. Emulsion, the fat is solved. So it breaks up the fat. It breaks up the molecules of the fat. Here it swims on the top. It doesn't solve fat. And here this breaks up the fat and it solves the fat. It's like in the washing machine. Mm-hmm. When you take washing powder into the machine, makes the water more alkaline and this solves the fatty stuff from the clothes. Mm-hmm. Takže to je jako když dáte do myčky vlastně mycí prostředky, který to rozpustí, tak to je stejný příklad. Akorát, že tady ta voda se může pít. With this alkaline water, you can also solve fat here from the surface, from the clothes, and you can, when you have a stain, something, you can remove it. Takže zároveň můžeme používat na oblečení, nastříkáme vlastně fleky a fleky zmizí. Teď mě totiž napadlo, že ten přístroj se dá asi namontovat na kohoutek, že jo? Kudy ta voda protýká potom. Že se to dá namontovat i třeba, aby to šlo do pračky, že bych to mohla prát v té vodě?
So Alžbeta is asking how to use the water for a wash machine. So it is only fixed in kitchen, and the water we take off. Yes, but you put it in into the washing machine on the top where you put in the washing powder. You can pour in the water, mm-hmm. and then you can take less washing powder. Perfect. Takže když vlastně tenhle ten přístroj používáme pro pitnou vodu, tak to můžeme používat i pro užitkovou vodu. To znamená, že to nalejeme do té pračky. And the clothes are more soft. No a je oblečení je jemnější. Mm, jasně, to je jasně, že čím je tvrdší voda. I se tím dá žehlit. Vlastně tam je asi 100 využití té vody ještě víc. Takže třeba 11 pH používáme na vyžehlení v oblečení. Místo destilky nalejeme do žehličky tuhle vodu. I když se to oblečení tím nastříká třeba, nebo používá se tahle voda, tak je opravdu víc vyžehlená. Mm-hmm. No. Čili, když to shrnu, je to přístroj, který se namontuje jako většina přístrojů pod kohoutek? Namontuje se přímo ke kohoutku a tam se může vlastně používat buď tahle ta voda, anebo kohoutková, tam se to dá přepínat. Jak kdo chce. Mm-hmm. So how we fix the machine in the kitchen? In the kitchen, you can put it on the faucet. Mm-hmm. You get a diverter, mm-hmm. and you put it on the faucet. And when you want this ionized water, you turn mm-hmm. the diverter. The water flow goes over the machine. Mm-hmm. First, we have a filtration. This is very important because we want to drink pure water. Takže tahle ta voda se vlastně namontuje normálně ke kohoutku, kde je rozdělováč, a když ta voda vlastně jde z kohoutku nejdřív do toho přístroje, tak se tam nejdřív přečistí speciálními filtry. Mm-hmm. Když má někdo vlastně hodně znečištěnou vodu, městskou vodu, tak se tam dá dát ještě speciální vlastně jakoby jemnější filtr na zbytkové léky, zbytkové hormony, které jsou ve vodě vlastně přítomny, aniž by se to i v podstatě měřilo, tak tenhle ten přístroj to také řeší. A potom teprve se vlastně vyrábí ta živá voda s těmi dalšími vlastně účinky, které má. A ty toxiny, to všechno zůstává jakoby v tom přístroji, nebo někde to jde nikam do odpadu? Tam nebo je vevnitř právě ten filtr. Ten filtr. Mm-hmm. Čili to znamená, že když si tam ten přístroj nainstaluju, tak ten filtr pak musím i měnit nebo čistit. Jednou za rok se po určitým průtoku vlastně mění a není to žádná závratná vlastně jakoby práce nebo investice. Prostě jednou za rok filtřík se vymění. Jo, není tam vlastně žádná jako větší obsluha než třeba u kávovaru. Mm-hmm. Jo. So I say to people that it's not more harder than a coffee maker and the filter is changing once a year, for example. It's great. It's very easy to install. Everybody can do it himself. Yeah. No technician need to go to the house. Everybody can do it himself. Každý si to vlastně může namontovat sám doma. Je takový antitechnický typy. Mm-hmm. Yeah. Every child can use the machine, actually. They just turn on the water, press the button and they can have their own drinking water. A děti si to tam krásně taky navolí, protože ten displej má obrázky, takže i dítě to může obsluhovat. This is the reason why families love the water so much. Uh-huh. Because every child, everybody in the household can use his water, mm-hmm. he wants. Tak i děti to milujou. Čili namontuju to na kohoutek? Na kohoutek v kuchyni třeba. V kuchyni a pak reguluju, jakou chci zásaditost. To regulujeme na přístroji. Na tom přístroji a ten nechce vedle kohoutku, ten přístroj. Ten stojí vedle kohoutku, není to žádná veliká vlastně mašina, protože se to vyrábí v Japonsku, kde mají malé prostory, takže to se vejde do každé domácnosti. Mm-hmm. And you have very fast flow. In the minute you have 7 liters, that's very good for fill up everything. Mm-hmm. And you also can cook with the water. It's very nice for cooking, for making coffee, more taste, more flavor because of the solving thing. And you have more quality for the cooking also. Takže tam vlastně různé typy vody vlastně volíme na různé typy užitkovosti. Vaříme z toho kávu, vaříme z toho polívku, jídlo, v tom chutná mnohem lépe. Takže se to může prostě do gastronomie používat. Je to opravdu jako chuťově výraznější potom to jídlo. A zároveň je tam další využití
prostě celá škála využití třeba jako pro jako proti komárům se dá nastříkat, třeba domácí zvířata nebo my, když jdeme ven. Prostě tam je obrovské množství využití. A to všechno je u toho nějaký seznam možností využití? Jasně, každý, every patient gets type of using the water, for example, for animals, for people. Yes, we have 5 types of water we can use. For example, the strong acidic water is very good for cleaning in the toilet and in the shower, in the bathroom. It makes very shiny surface. Antibakteriální, prostě je tam mnoho shiny first surface. Na lesk třeba. Na lesk, nastříkáme na lesk a leskne se to perfektně. And this alkaline, strong alkaline water is used for kitchen to clean fat on the oven in the kitchen. Takže když se tato silně zásaditá voda nastříká na sklokeramickou desku, tak se leskne jak zrcadlo. Then we have this beauty water, what is so nice for skin care, yeah, to spray. Vypneme vrásky, vlastně párkrát nastříkáme a vypneme vrásky. Then we have also neutral water, it's only filtered water. The machine also works without electricity. When the electricity is gone, you just go the water through the machine and it's filtered. Takže když nejde elektřina v domácnosti, tak v podstatě ta mašina pořád funguje, protože je tam voda filtrovaná 7 pH. Potom máme další typy vody. Tam je 8, 8,5, 9,5, 10, 11. Čili když to všechno úplně shrnu, jeden japonský vědec vymyslel přístroj, který vlastně oživuje vodu, nebo prostě zprostředkovává lidem vodu, která je nejenom živá, ale která vlastně navyšuje zásaditost, kterou tak nutně potřebujeme pro náš život. Ten přístroj lze asi někde zakoupit, je možno zakoupit. A my si doma dostaneme seznam v tom přístroji a my si doma vlastně můžeme regulovat, jak tu vodu chceme mít upravenou, aby jsme ji mohli používat na různé věci. Je to tak? Je to přesně tak a vlastně se to dá zjistit a objednat na vodakangen.management.cz. To diváci budou mít vlastně pod videem napsaný. A veškeré další informace se dozvědí tam. A existuje web, kde si o tom všechno možný můžou načíst, o tom přístroji, o tom Japonci, o tom vědci z Japonska, je to možný? Jo, právě pod videem tam vlastně uvidějí stránky diváci. A tam to všechno je? A hlavně seznam všech těch věcí, to dostanou asi to dostanou až při zakoupení vlastně přístroje, jak to užívat a jak je využití i třeba pro různá onemocnění, různá vlastně i kožní vlastně choroby a i smrtelné onemocnění. Teď by mě ale zajímalo, jak dlouho takový přístroj vydrží. No, how long will it the machine will take the life? Yeah, the lifespan is 15 to 20 years. Takže to je něco mezi 15 až 20 lety vlastně jakoby záruka, životnost tohohle z toho japonského zařízení. A filtr se mění každý rok, jsem pochopila, plus minus. A teď poslední otázka je, já jsem se na ten web dívala a cena je asi odpovídající japonský životní úrovni. Když třeba nikdo nebude mít dostatek peněz, co se s tím dá dělat? Tak if somebody doesn't have money for it, what we can do? Yes, you can also pay it in installments, and this is also an installment with 50 euro a month. Takže vlastně člověk si může vlastně i to zakoupit na zálohu a potom platit třeba 50 euro měsíčně. Jako třeba 50 euro měsíčně splácet. No, takže to vlastně vychází i méně, než když by si člověk kupoval nějaké prostě body v obchodě a v lepší pití, takže to ve finále vychází lepší. So we can say from the money viewpoint, buying water is more expensive than having the machine and enjoying the water from home. Takže Kristian vlastně opravdu po mnoha letých zkušenostech, vlastně zdůrazňuje to, že je to i levnější opravdu než kupování si všech možných vod v obchodě. A nejenom, že to pijeme, ale vlastně s tím všechno uklízíme,
V podstatě to má tolik využití, že ve finiši ušetříme i za prostředky. Vlastně máme ekologickou domácnost tím a o 50% se sníží spotřeba různých čistících prostředků a tak dále. Vy oba máte přístroje, asi už byste neměnili, že? No už tahle ta voda mění, vlastně změnila můj život. And you have the machine at home also. Yes. I actually work in the water business since 1997 and I got known to this water 14 years ago and I really strongly can recommend the machine. Takže Kristian pracuje vlastně s vodou od roku 1997 a vřele ji doporučuje všem. Moc děkujeme za doporučení, za velmi zajímavé povídání o tom, co se dá všechno dělat s vodou. Prostě velký dík vám. Alžběta, would like to thank you for helping people and thanks for coming here. Thank you. It was a great honor to speak with you and thank you for your invitation. Takže Kristian, moc děkuji, že to bylo úžasné. Welcome.